The English Proficiency Index calculates a country's average adult English skill level. Out of the 23 European countries listed, Czech Republic ends up on 17th place with only 27% of the population speaking English, as compared to, for example, 46% in Latvia or 86% in Sweden. However, if Czech children would receive a better English education at school, this can be changed. Když jsem já byla malá, tak jsme se angličtinu neučili vůbec, měli jsme ve škole ruštinu. Dneska se situace trošku změnila. Myslím si, že ruština jenom nestačí, je potřeba se naučit i jiný světový jazyk a angličtina si myslím, že je právě tím jazykem. Angličtina je hrozně důležitá, protože v dnešním světě, kdy my můžeme cestovat a spousta lidí přijíždí k nám sem, se potřebujeme navzájem dorozumět. Dnešní děti potřebují angličtinu ke své komunikaci daleko víc, než jsem potřeboval já. V rámci různých spoluprácí s zahraničníma školama, v rámci komunikace na internetu, překlady písní a tak dále. Chtěl bych mluvit anglicky, aby jsem se dostal na vyšší školy. Chtěla bych se učit anglicky, protože bych chtěla jednou odcestovat do cizí země a studovat tam nějakou vysokou školu. Pro moje děti je důležité, aby uměli anglicky z toho důvodu, aby mohli jít na zkušenou do světa. Chtěla bych se učit anglicky, protože se dorozumím v ostatních zemích. Já bych si přál, aby se moje děti naučily anglicky, protože až se kolem roku 2030 vydají na trh práce, tak si myslím, že bez angličtiny nebudou mít šanci. Tohle video jsme se rozhodli natočit, protože potřebujeme vybrat 165 tisíc korun. Z těch peněz chceme zaplatit rodilého angličtináře jako učitele pro naše děti. Prosím, pomozte nám zrealizovat tenhle ten malý sen. Děkujeme vám.